Televize Barrandov uvádí seriál Šmoulové. Sašetčin zoubek. A neumíš? Umím. Neumíš. Umím. Umím všechno, co vy, a umím to ještě líp. Vážně? Umíš tohle? A každý šmoula umí hýbat prsty. A umíš taky hýbat nosem? Umím, ale nechci vypadat jako králíček. Co třeba tohle? Pánenko, skákavá, to nic není. Já umím hýbat zoubkem. Vidíte? U všech šmoulů. Jak to děláš? To netuším, ale jde mi to. Už celý týden to umím. Co to bylo? Já nevím, ale určitě to najdu. A to nic, to je jenom Sašetčin zub. Zub? Smoulovy zraky. Jak se to stalo? Vážně nevím, ale už nikdy nebudu hýbat ušima. Až se tu příště mý přírodomilovní šmoulové zastaví, zůstanou tu navždycky. Stůj přece, ještěrko. Vy blázni, ničíte mi pas na šmouli. Pořád myslíte jenom na ty šmouly. Potřebuju netopíří křídla a ještěrčí ocásky pro svůj kouzelný pokus. Ale to ne, pořád mě brzdíte. Jsou důležitější věci než ještěrčí ocásky, milý hochu. Šmoulí ocásky. To je malér. Klid, Sašetko, není důvod k pláči. Přijít o zoubek je důvod k oslavě. Vážně, taťko Šmoulo? Ulož si zoubek pod svůj polštář a ráno tam najdeš překrásný dáreček. Opravdu? V noci tě navštíví zoubečková víla a odmění tě za statečnost. Tak, dobrou noc, zoubku. Dobrou noc i tobě, zoubečková víla. Ach bože, musím ještě pozbírat tolik zoubků. Doufám, že to všechno stihnu. Teď už je ráno. Já věděla, že to nebude pravda. Zoubek zůstal pod polštářem a žádný dáreček jsem nedostala. Je to podivné a proto jsem zorganizoval pátrací četu na hledání zoubečkové víly. Šikulo, Čilo na siláku, jdeme do lesa. Jsme připraveni, tatko Šmoulo. Raz, dva. Koumák, Nešika a Filuta se vydají ke Stoličkové hoře. Můžu jít taky, taťko Šmoulo? Raději ne, Sašetko, zůstaň ve vesnici, kdyby se tedy zoubečková víla objevila. Neboj, Sašetko, za malou chvíli se vrátíme. Raz, dva. Koumáku, nejde se k té hoře tudy? Samozřejmě. Chtěl jsem jen vědět, jestli dáváš pořádně pozor. Raz, dva. Krásné ráno, už se nemůžu dočkat, až vytáhnu šmouly ze své pavučinky. Šmoulové, to je ztráta času. Fuku! Co je? Zaběhni do města pro bylinky a koření na večerní hostinu. Co takhle zálohu na mou výplatu, když jsme u toho? Jo, moment, přece výplatu nebereš. To ne, ale za pokus to stálo. Co si dáme nejdřív, Azraeli? Vařené šmouly? Šmouly na měko? Šmouly frikasé? Hodný pane, juhu, tady jsem. Můžete mi prosím pomoct? Co je to? Ty nejsi šmoula? Kde jsi tady vzala? Jsem zoubečková víla, mám schůzku ve vesnici Šmoulu a moc jsem se zdržela. Ve Šmoulici, Vrátil byste mi můj kartáček? Ne tak zhurtá, kovářice malá. Ten tvůj kouzelný kartáček mě dovede do vesnice. Nefunguje to. Pravděpodobně se rozbil, když ti upadl. Budeš mi muset prozradit, kde ta šmoulí vesnice je. Tohle ti neprojde, Gargameli. Mí přátelé malí
milí šmoulové mě budou jistě hledat. Ovšem, takže ty malé modráčky nesmíme zklamat, nemám pravdu? Jak jsi řekla, šmoulové budou hledat svou dobrou přítelkyni Zoubečkovou vílu. Proto jsem tady. Jsi podvodník. Ale, pardon, madam, spletl jsem se. Gargameli? Nic lepšího už nikdy neuvidím. Tak, abys věděl, mám k tomu převleku náramně dobrý, vlastně náramně zlý důvod. Zkusím hádat. Máte rande? Zmlkni a hlídej našeho hosta, než se vrátím. Rozkaz, madam. Páni, nestratili jsme se? No, tenhle strom mi připadá povědomý. Budeť bědem, vždyť kolem něj pochodujeme už po třetí. Takhle tedy Zoubečkovou vílu nenajdem. Juhu, tady jsem, vaše Zoubečková víla. Ty jsi vážně víla? To zírám, já myslím, že jsi menší, Zoubečková vílo. Byla jsem, tedy víly totiž rychle rostou. Nevšímej si jich, každý přece pozná, že jsi Zoubečková víla. Nikdo jiný se tak neobléká. No ovšem, no ovšem. Tudy, šmoulové moji. Motýlku, počkej na mě. A pomoc! Opatrně, šmoulové, jinak padneme všichni do pasti. Připravit, teď! Hele, něco jsem našel. Že by tu uvízla i Zoubečková víla? Je to největší pavučina, jakou jsem kdy viděl. Ano, nerad bych poznal toho pavouka. Obávám se, že tohle nevyrobil pavouk. To bude spíš Gargamelovo dílo. Poslyš, vílo, co vlastně děláš se všemi vypadlými zoubky? No, já vlastně ani nevím. Určitě si je neschovává. Přestaňte vyrušovat, jinak nenajdeme cestu domů. Koumáku, už vím, jak se jde domů. Vážně? Jasně, o tenhle kamen jsem zakopl, o tenhle strom jsem se praštil a tady do té díry jsem přece spadl. A teď už potřebuju jenom netopíří křídla, ještěrčí ocas a žraločí zub. Pardon, kdybys mi pomohl, možná pomůžu tobě. Jasně, určitě mi pomůžeš. Žádná netopíří křídla, ale křídla víly. Bože. Rychle pospěšme si. Honem, čiloude, strž do toho. Pěkně se napudruj, kluku fuku. Děkuji vám. A zetracení šmoulové. Už začínám mluvit jako starý Gargamel. A čích. Myslím, že tohle je tvoje vílo. Děkuji, taťko Šmoulo. A teď rychle domů. Sašetka už na tebe celý den čeká. Bože můj, ostatní šmoulové mají asi potíže. Gargamel se převlékl za mě v naději, že ho nějaký šmoula dovede do vesnice. Co pak by mu někdo ze šmoulu takový podraz zbaštil? Koulák! Ahoj, Sašetko, dáš si dobrůdku? Ne, dík mlsoune, dnes ne. Ty nechceš nic na zoubek? Podívej, to je Zoubečková víla. Správně, Zoubečková víla je tady. Tak přece přišla. Mondi je velmi zvláštní Zoubečková víla. To je tedy pravda, takový účes se léta nenosí. Pojďte ke mně, vy moji chutní, vlastně moji milí šmoulové. Milá vílo, máš pro mě opravdu překvapení. No samozřejmě, mám tak říkajíc překvapení pro všechny. Překvápko. Je, rychle pryč, je. To je strašlivé. To ano, klidně si vezme černé punčochy a modrou sukni. Je to lepší, než jsem čekal. Strejdo Gargameli, počkej, nech je být. Za všechno můžu já.
Jak dojemné, za to, že jsi taková hrdinka, sní tě jako první. Nechybí, ty ničemníku, nebo použiju svého kouzla? Posluš si, ty malý hmyze, použij svůj bezcenný kartáček, stejně už nefunguje. Nezapomeň, řekl jsi o to. Co? Já myslel, že máš ten kartáček rozbitý. Hloupý Gargameli má svou moc jen v rukou pravé víly. Pomoc! A teď už nám dej všem pěkně s Bohem. Bohem! Tohle máš jako vyznamenání za statečnost, Sašetko. Děkuji, milá vílo. A my nedostaneme nic. Za vámi přijdu brzy, velmi brzy. Pane jo, mně se hýbá zoubek. Mě taky. S Bohem, Zoubečková vílo! Ti mizerní malí pidižvíci. Na co tak zíráš? I hned mi pomoz ven. Jistě, Gargameli, ale jenom za netopíří křídla a ještěrčí ocásky. Za tohle mi ještě zaplatíš, mizero jeden mizerná. Omyl, pane můj, platit budete totiž vy.